Kniha s tímto názvem je v kouzelných domácnostech jakousi základní literaturou pro děti. I my Mudlové si ale máme možnost přečíst, jelikož vyšla mimo jiné v rámci tzv. Bradavické knihovny. Ti, co tak učinili, se tak v dnešním díle zřejmě nedozví nic extra nového. Jeho cílem totiž je shrnout pro posluchače obsah jedné z nejslavnějších knih magického světa. O nápad s tímto videem požádal v rámci odměny za členství divák Jindřich Šafra, kterému teď chci poděkovat. Chci také upozornit, že toto video má opravdu sloužit jako stručný výtah toho za mě nejdůležitějšího z tohoto příběhu. V mém vyprávění bude chybět poměrně mnoho podrobností a zajímavostí, takže rozhodně stojí za to si knihu přečíst, není vůbec dlouhá a dá se dohledat i v PDF na internetu. Teď už se pusťme do dnešní Potrovy hodinky. Bajky Barda Beedleyho se skládají z pěti příběhů, u kterých je uveden komentář, který vlastně k celé knize sám vytvořil Albus Brumbál. Což nám dost ulehčuje jejich rozbor, protože dá se říci, že přesně to ředitel školy udělal. Informuje nás o historickém kontextu, rozebírá příběh a přidává své další postřehy a myšlenky. Začněme ale informacemi o autorovi, kterých ale také není mnoho. Bard Beedley se narodil v Yorkshire už v 15. století našeho letopočtu. Ovšem jeho život nemá kouzelnická společnost nijak zvlášť zmapován. Jeho podobu známe jen díky jediné dřevořezbě, která zobrazuje muže s velmi dlouhým a hustým plnovousem. Pokud jeho bajky bereme jako odraz jeho světonázoru, můžeme konstatovat, že měl zřejmě odpor k černé magii, mezi jeho přáteli byli i mudlové, a že měl ideály velmi podobné těm, jako pohádkaři a bajkaři ze světa mudlů. Čaroděj a skákající hrnec. Takto zní název prvního příběhu. Ten popisuje život jistého mladého kouzelníka, kterému právě zemřel otec. Ten pomáhal všem mudlům v okolí s jejich starostmi a aby to nevypadalo, že skutečně čaruje, lektvary či jiné projevy pomoci vždy vytahoval ze starého kotlíku. Jeho syn však na podobnou pomoc neměl náladu a už za života otce proti tomu protestoval. Když tak otevíral malý balíček, který byl poslední vůlí otce, doufal, že objeví zlato nebo jiný poklad. Místo toho se v něm skrývala jedna bačkora se vzkazem. Doufám, že ji nikdy nebudeš potřebovat. A tak bačkora letěla právě do zmíněného kotlíku, jehož funkcí nyní měl být koš na odpadky. Už toho večera dorazila jedna vesničanka, která doufala, že jí pomůže alespoň syn dobrého čaroděje se zázračným hrncem. Její vnučce se bohužel vyrazilo po těle mnoho bradavic, to ovšem mladíka vůbec nezajímalo a zabouchl dveře. Právě v tom okamžiku se jeho domem začalo rozléhat hlasité hřinčení. K jeho překvapení narostla starému hrnci mosazná noha a ten tak hopkal podobně. Jeho povrch byl navíc pokrytý bradavicemi. Kouzelník se pokusil hrnec vypudit z domu, odčarovat nebo alespoň utišit, ale nic nepomáhalo. Navíc přišlo několik dalších obyvatelů vsi se svými problémy. Když je čaroděj odmítl, hrnec přejímal jejich trápení a tak se brzy podobně pohyboval nejen s bradavicemi, ale hlasitě hýkal a sténal, ronil slzy, chrlil plesnivý sýr, skyslé mléko a mohli bychom pokračovat. S takovým předmětem po boku nebyl schopen čaroděj spát, pracovat, vlastně dělat cokoliv a tak nevydržel. Vyběhl na ulici a volal, že pomůže všem, koho trápí jakákoliv obtíž. Hned, jak zbavil celou ves problémů, hrnec vyplivl bačkoru, kterou do něj před několika dny čaroděj hodil. Nasadil si a tichoun se odhopkal s čarodějem domů. K tomuto příběhu Albus Brumbál uvedl hned několik zajímavých informací. Ve velké části kouzelnického světa byl příběh zakázán či pozměňován, protože podporoval přátelství s mudly. To bylo pro některé rodiny nepřístupné z jejich čistokrevného pohledu na svět, ale i díky politické situaci. Ve středověku se častokrát čarodějové stávali cílem honu a tak projevovat své schopnosti veřejně nebylo moudré. Existuje tak verze, která popisuje čaroděje jako oběť takového honu. Zachrání ho pak hrnec, který spolkne většinu vesničanů. Čaroděj byl však natolik velkorysý, že je nechal odejít výměnou za slib svobody a bezpečí. Samotný smysl bajky je ale jednoduchý. Starý otec uštědří mladému namyšlenému synovi lekci tím, že okusí strasti mudlů, kteří musí spoléhat na jiné způsoby než na kouzla. Fontána příznivé sudby. Obecně je tohle můj nejoblíbenější příběh z bajek, ale to, který je to pro vás, mi určitě můžete napsat do komentáře. Vysoko na kopci v čarovné zahradě se ukrývá fontána, ve které se může jednou ročně vykoupat jen jeden člověk. Její vody zaručí, že bude mít do konce života na své straně přízeň osudu. A tak se v ten kouzelný den u zahrady sešly stovky toužících čarodějů i mudlů. Na kraji davu se tak setkaly tři čarodějky. Aša, která trpěla chorobou, jež nedokázal nikdo vyléčit. Altéda, kterou oloupil zlý černokněžník o veškerý majetek, dokonce hůlku. A Amáta,
kterou opustil muž, kterého hluboce milovala. Všechny doufali, že je fontána zbaví trápení, a tak se umluvili, že když to půjde, pokusí se navzájem si pomoci. Když se ve zdi zahrady otevřela malá štěrbina, začal se dav hrnout k zahradě. Z pukliny vyrašily popínavé šlahouny a obmotali čarodějku Ašu. Ta popadla Altéru a ta Amátu. A ta se zaklesla do brnění jakéhosi bídně vyhlížejícího rytíře. Sir Smůla, tak se mu říkalo, nabídl, že čarodějkám ustoupí a zahradu opustí. Ty ho ale přesvědčili, aby jim pomohl. Vyrazili tak nahoru na pahorek, pod jehož úpatím objevili první překážku. Obrovského bílého červa. Ten pronesl. Obětujte mi důkaz své bolesti. Skupina se několika způsoby pokusila červa zbavit, ale nepodařilo se. Když však Altéra v zoufalství začala plakat, červ se k ní připlazil a napil se jejich slz. Cesta byla volná. Pokračovali dál a v polovině svahu objevili slova vyrytá do země před nimi. Obětujte mi plody své práce. Jediná zlatá mince Sira Smůly nezpůsobila nic a tak se pokusili pokračovat, jako by ale pořád šli na místě. Když si však odhodlaná Altéra otřela čelo, ze kterého stékal pot, nápis zmizel a cesta byla najednou volná. Před sebou už viděli fontánu, ale cestu jim skřížila řeka. Na kameni ve vodě bylo napsáno, obětujte mi poklad své minulosti. Prvé se pokusili bystřinu přeskočit, Sir Smůla se dokonce plavil na štítu, ale všichni neúspěšně. Přemýšleli tak nad vzkazem a Amáta pochopila. Hůlkou vytáhla hezké vzpomínky, které zažila se svým milencem a pustila je do vody. V zápětí se objevily kameny, po kterých mohli všichni přejít. Fontána byla před nimi, než se však dokázali dohodnout, kdo bude tím, kdo se vykoupe, padla nemocná a vysílená až k zemi. Altéra tak spěšně nazbírala byliny kolem a smísila je s vodou v čutoře. Ale tvar zabral. Aša byla zdravá a vody fontány už nepotřebovala. Altéra také ne, už usilovně sbírala všechny byliny, s takovými léčivkami si vydělá mnoho zlata. Sir Smůla tak ustoupil poslední z čarodějek Amátě. Ta ale už také do fontány vstoupit nepotřebovala. Zbavila se vzpomínek na bývalého partnera a nový stál před ní. Do fontány tak vstoupil Sir Smůla a následně požádal Amátu o ruku. Všichni tak místo opouštěli šťastní a aniž by věděli, že voda ve fontáně příznivé sudby ve skutečnosti žádné schopnosti nemá. Albus Brumbal uvádí, že tato bajka je mezi kouzelníky velmi oblíbená, ani jí se však nevyhnuli jisté pokusy o cenzuru. Pro některé bylo naprosto nepřijatelné, aby se čarodějka na konci příběhu rozhodla provdat za nekouzelníka. Tato námitka ale byla odmítnutá a tak příběh většinou najdeme v této klasické podobě. Jeho oblibu potvrzuje i to, že se objevil pokus o jeho přepracování v divadelní hru, kterou měli hrát studenti čar a kouzel v Bradavicích. Ta však skončila obrovským fiaskem, po kterém byly jakékoliv další snahy o divadlo zakázány. Mágovo chlupaté srdce. Žil kdysi mladý, bohatý a nadaný mák. Ten s pochybami sledoval, jak jeho přátelé ovládá poblouznění láskou a rozhodl se, že to nikdy nedovolí. Pomocí černé magie tomu zabránil. Mák tak necítil bolest, lásku a jen sledoval, jak si jeho okolí chová podle něj hloupě a zmatečně. Věřil, že ve svém hradu je obdivován a vážen. Nebylo tomu ale úplně tak. Vyslechl, že ho lidé snad litují, nebo ho považují za divného. Jak je možné, že tak bohatý a mocný člověk nemá ženu? Rozhodl se tak, že vše změní a nějakou si najde. K nedalekým sousedům brzy přijela neobyčejně dovedná, krásná, ale také bohatá mladá čarodějka. Tu si vyhlédl jako tu pravou, ovšem ne na základě srdce. Rozum mu říkal, že to bude jako krásná trofej. Uspořádal proto hostinu, kde se mu snad mělo podařit získat dívčinu náklonost. Ta však tušila, že to není srdce mága, které jí projevuje lichotky, a také mu to řekla. Obávala se, že dokonce žádné srdce nemá. A tak jí mák chtěl ukázat, jak to doopravdy je. Zavedl jí dolů do sklepení, kde ukázal ten největší poklad. Své srdce, které už dávno zavřel do truhlice z křišťálu. To se na něm podepsalo. Stvrklo se, obrostlo chlupy a také spustlo a zdivočelo. Dívka ho s hrůzou prosila, aby svou chybu napravil a srdce vrátil tam, kam patří, a on tak učinil. Netušil však, co se za tu dobu v temnotě s jeho srdcem stalo a něžný dotyk mladé ženy v srdci vyvolal zvrácenou touhu. Když tak po několika hodinách dorazili hosté do sklepení, před nimi byl příšerný obraz. Mák klečel nad tělem mrtvé dívky, v ruku svíral její srdce a zapřísahal se, že ho vymění za své, které nemohl vypudit ze své hrudi kouzly. Popadl tak dýku a své srdce vyřízl z těla a zemřel.
Byť je tento příběh tím nejmorbidnějším z celých bajek, je překvapivé, že od Runového originálu se v podstatě v žádném vydání knihy neliší. Jeho poselství je totiž celkem jasné. Černá magie je nebezpečná, láska je jedinečná a nevynutitelná věc a dosáhnout nesmrtelnosti a nezranitelnosti není možné. V kouzelnickém světě se pak pojem chlupaté srdce uchytil a označuje člověka, který své city vůbec neprojevuje, nebo vlastně žádné nemá. Bajka je taky většinou vyprávěna starším dětem, jelikož ti nejmenší by její smysl nemuseli pochopit a jen by je vyprávění před spáním rozrušilo. V tomto příběhu také Beedly dost možná naráží na temnou magii Vitaalu, které takto vyjmuté srdce jasně připomíná. Už v minulosti šlo o velmi obávanou a neprobádanou magii. Králice Alice a chechtavý pařez. V jednom království se panovník rozhodl, že jen on je vyvolený, kdo by měl umět používat kouzla. Vytvořil tak skupinu lovců čarodějnic a zároveň scháněl učitele, který by ho kouzlit naučil. Samozřejmě, že se žádný skutečný kouzelník nepřihlásil. Našel se však starý šarlatán, který krále obalamutil několika triky a získal tak místo dvorního čaroděje. Vyžádal si mnoho peněz, drahokamů a předmětů, které měly sloužit k vytváření lektvarů a k dalším magickým úkonům. Ulomil ze stromu dvě větvičky, které hodlal vydávat za mocné hůlky, poklady ukryl a král sdělil, že kouzla budou fungovat, až toho bude hoden. Celé počínání šarlatána už od počátku pozorovala pradlena Alice a bylo jí jasné, odkud vítr vane. Společně s králem tak šarlatán vycházel na zahradu, kde vykřikovali nesmyslná kouzla a mávali v bezcennými proutky. Alice je u toho pozorovala a jednoho dne to nevydržela a začala se hlasitě smát. Krále to vyloženě urazilo, když se mu směje pradlena, musí vypadat neuvěřitelně hloupě. Došlápl tak na svého učitele a řekl mu, že zítra svolá občany, aby jim ukázal, jak umí kouzlit. To byl samozřejmě konec šarlatánova plánu. Ten si tak v zoufalství a vzteku hodlal vylít vztek právě na Alici. Když dorazil k jejímu příbytku, spatřil, že leští hůlku a prádlo se samo pere v neckách. Našel tak způsob, jak se z Brindy dostat. Pohrozil čarodějce, že pokud mu nepomůže, odhalí ji a lovci čarodějnic půjdou po ní. Alice souhlasila, že bude vykonávat tajně kouzla za krále, pokud toho bude schopna. Další den ráno tak král za potlesku nechal zmizet klobouk jakési z dvorních dam, nadzvedl koně vysoko do vzduchu a pak přemýšlel, jak by své schopnosti ještě projevil. Tu však přišla trhlina v plánu. Jeden ze strážných ho požádal, ať navrátí hůlkou život jednomu ze psů, což ale samozřejmě není možné, a tak se všichni dvořané domnívali, že předchozí dvě kouzla byly jen laciné triky. Aby se šarlatán zachránil, ukázal na Alici a vykřikl, že tato čarodějka je důvodem, proč kouzla nefungují. Jali se tak všichni Alici pronásledovat, až honící psi dorazili ke stromu. Proměnila se ve strom, volal šarlatán, a tak byl strom pokácen za jásání davu. Najednou se však ozval hlas. Hlupáci, čaroděje nezabijete, když ho rozpůlíte vejpůl. Jestli nevěříte, zkuste to na svém dvorním čaroději. Ten tak už nemohl dále předstírat a přiznal se, že krále celou dobu tahal za nos. Když pak hlas králi poručil, aby nechal všechny kouzelníky na pokoji a aby Alici vztyčil sochu, všichni dvořané místo opustili. V tom z podpařezu vyskákala mohutná králice s hůlkou v zubech a odhopkala pryč. Tento příběh z bajek byl pro velkou část kouzelnických dětí první zkušeností s tím, že kouzla nezvládnou vše, třeba právě navrátit život. Podle Albuse Brumbála jde také o nejreálnější příběh, který popisuje známé druhy magie tak, jak doopravdy fungují, tedy téměř. Jde také o jednu z prvních literárních zmínek o zvěromázích, kteří jsou schopni se libovolně měnit ve zvířata. Právě tady ale je jedna chybička, která naznačuje, že Beedly o nich pouze slyšel a nikdy se s žádným nesetkal. Králice totiž dokáže mluvit, což zvěromágům není vlastní. Králem v Beedlyho bajce je pošetilý mudla, jemuž kouzla imponují a zároveň nahání strach. Domnívá se, že k tomu, aby se stal čarodějem, stačí, když se naučí pronášet zaklínadla a mávat hůlkou. Samozřejmě to ale neplatí. Více se můžete dozvědět třeba v mém videu, mohl by mudla čarovat, kdyby měl hůlku. Příběh tří bratří. Poslední z bajek je vám jistě známa z filmu či knihy o relikvích smrti, takže tady budu nejstručnější. Tři bratři jednoho dne dorazí k řece, kterou by nepřebrodili, a tak pomocí kouzel vztyčí most, aby v ní nezahynuli. Smrt k ním tak promluvila. Rozezlilo ji, že přišla o tři duše a tak lstí chtěla získat všechny zpět. Nabídla bratrům, aby si každý za své překonání smrti vybrali jednu odměnu. Nejstarší bratr si přál nejmocnější hůlku na světě. Dostal ji ulomenou z nedalekého bezu. Druhý bratr chtěl předmět, který vrátí mrtvé k životu. Smrt mu předala kámen z cesty, který to měl dokázat. Nejmladší a nejmoudřejší bratr smrti vůbec nedůvěřoval a požádal o něco, díky čemu by se dostal z místa setkání nepozorovaně,
a tak mu smrt poměrně neochotně předala svůj neviditelný plášť. Na dalším rozcestí se bratři rozdělili. Nejstarší se rozhodl změřit svíly se svým dávným sokem, kterého porazil. Pak se chvástal svou nejmocnější hůlkou tak, že se v noci k jeho loži připlížil jiný kouzelník, hůlku mu ukradl a pro jistotu ho zavraždil. A tak se smrt zmocnila prvního z bratří. Druhý bratr pospíchal domů, kde chtěl pomocí kamene přivolat svou lásku, která v mladém věku zemřela. Ta se před ním skutečně objevila. Nepatřila však do našeho světa úplně, a tak počase druhý bratr zatoužil být skutečně s ní a sáhl si na život. A tak se smrt zmocnila i druhého bratra. Nejmladší sourozenec ale prožil svůj život zahalen v neviditelném plášti, když to bylo třeba, a tak se smrtí setkal, až skutečně přišel jeho čas. Plášť předal synovi a se smrtí se pozdravil jako se starou známou a odešel z ní z tohoto světa. Albus Brumbál pochopitelně ve svých poznámkách neuvádí vše, co ví, a tak to, že by tyto předměty skutečně existovaly, zmiňuje jen jako okrajovou teorii. Příběh má samozřejmě celkem jednoduchou interpretaci. Třetí bratr jako jediný chápe, že když tak těsně unikl smrti, neměl by ji pokoušet a naopak by měl doufat v to, že další setkání se mu podaří co nejdéle oddálit. Jeho bratři naopak hodlají smrt pokořit a uchylují se k získávání moci a dokonce experimentování s nekromancí. Byť z celkem pochopitelných důvodů. Já doufám, že se vám dnešní video, které mělo být vlastně takovým shrnutím bajek Barda Beedleyho, líbilo, a pokud ano, tak mě moc potěší, když dáte like, případně odběr tomuto kanálu, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel. Myslím, že to nemá smysl už protahovat a já se moc těším, že se společně uvidíme u nějakého dalšího dílu Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola čar a kouzel.